stop. Co to je za žížávko tohle? A on postupně z jaký dálky to tam došlo? Surikaty jsou větší, to je tak se tam staví, než na ty drápy. Já dostal ráno. Ale jak hrabe. Zase to tam nahrne za chviličku. Vidíš, to se tam nahrne. To tam umačka. Mají dobrý stopíčky tady, ne? No, to asi mají spát, no. Tak už má hluboko. To se budu sám, no. Tady, tak už se furt stále, že? Třikrát.